Janko, to je Hači, náš veliký kůň tady. A on ti taky, no kdyby asi věděl o tobě, on o tobě vůbec neví, ale taky já ti ho posílám jako přáníčko k narozeninám. Koukej, on má strach z toho, že já jsem ho natáčel, on to nezná, kluk jeden. Tak to je na farmě, když to sněží, tak to je narostl koním zimní srst, jo. No a nemají co papat, protože tráva je samozřejmě zasněžená, tak jim dáváme seno tamhle. Když to, tamhle je Allegra, na ty jezdí Leony, což je dcerka tady paní farmářky. A tady jsou ty vidle, kterýma tady ještě je Líza, tři koně mají tady. Jo. A tady Leony to tam na, právě jim dá, dává jim siláž, jo. To jim chutná spíš než seno, že jo. To je siláž, siláž je šmek pese, ne, inventa. Als bloßes Heu, ne? Ja, ja, so ist es. Tak všichni tři papají teďkon dostali.